Dobrý den, vítejte u mé prezentace na semestrální práci z předmětu MGA VCR přehrávač. Pojďme se nejdříve podívat na fotomotáž, kterou jsem vytvořil. Začal jsem s touto zdrojovou fotkou, kterou jsem nejdříve vymaskoval. Dále jsem přehrávač zmenšil, změnil perspektivu a pomocí křivek upravil barvy, protože přehrávač byl vyfocen za jiných světelných podmínek než pozadí, které uvidíte za chvíli. Dále jsem přehrávači přidal stín, který vrhá na plochu pod sebou, a zároveň jsem celý přehrávač dal do stínu, protože se nachází ve stolku. Toto je zdrojová fotka mne. Tu jsem opět vymaskoval, změnil křivky, abych mečnul světelné podmínky, a přidal stín. A toto je pozadí, kde jsem do televizoru přidal obraz, do stolku přehrávač a na zem sebe. Nyní se pojďme podívat na vektor. Toto je originální fotka. Toto je výsledek automatické vektorizace. Toto je vektorizace překryvem. A naposledy vektorizace trasování. Osobně preferuji vektorizaci trasováním než překryvem. A nyní se pojďme podívat na výsledky úkolu ze 3D. Toto je základní geometrie VCR přehrávače. Povšimněte si, že se nejedná o jeden jediný objekt, ale o více objektů, které jsou pouze na hlavní šasí jenom naparentované. Na tuto výslednou geometrii už je pak aplikován jenom modifier Bevel a Autosmooth. Jednotlivé materiály jsou odděleny pomocí stěn, protože jsem se pokusil co nejvíce vyhnout texturám. Jediné textury, které jsem používal, byly nápisy, které se nacházely na přehrávači. A toto je pak výsledek mé práce. Krátká animace, která se loupuje sama do sebe. A tímto se s váma loučím. Děkuji za pozornost.